Tak dobrý den, vítejte na další přednášce k datovým formátům. A dneska se budeme bavit o relačním datovém modelu a způsobu, jak data v tomhle modelu zase ukládat do nějakého konkrétního formátu, aby jsme je mohli uložit na disk nebo poslat někam přes web nebo někde vystavit s někým sdílet. Tak, no a dříve tedy jsme se už bavili o grafovém datovém modelu, dokonce dvou, tam jsme měli RDF a pak jsme měli label property graph. A taky jsme se už bavili o dvou hierarchických datových modelech. Jeden je ten použitý v XML-ku, druhý je ten použitý v JSONu. Takže těch různých datových modelů už jsme viděli docela dost a dneska se budeme bavit ještě o jednom, který je zase dost specifický a zřejmě ho znáte, pokud už jste někdy pracovali s relačními databázemi. Ale dneska se nebudeme příliš bavit o tom, jak se používají relační databáze, ale podíváme se na to, jak data, která odpovídají relačnímu datovému modelu, tak zase jak lze reprezentovat v příslušném datovém formátu. Ale aby jsme se dostali k tomu formátu, tak je samozřejmě potřeba si nejdřív představit ten model. Takže jenom stručně to, co budeme potřebovat. Pokud máme reprezentovat data v relačním datovém modelu, tak jednak zase se bude jednat o stejná data jako vždycky, takže budeme mít nějaký konceptuální model, který popisuje nějaký úsek reality kolem nás. A my budeme chtít data, která popisují tu realitu, reprezentovat a tentokrát tedy v relačním datovém modelu. No a k dispozici máme vlastně tyhle ty nástroje. Můžeme mít tabulku, která se taky říká relace odtud ten relační datový model. No a tabulka má jednak řádky, které odpovídají jednotlivým záznamům a sloupce, které odpovídají jednotlivým vlastně atributům toho záznamu. No a to ještě není všechno. Máme k dispozici, jednak můžeme říct, co je primární klíč v dané tabulce, to znamená hodnota, která unikátně identifikuje záznam nebo řádek. A pak můžeme mít něco, čemu se říká cizí klíč, což je hodnota, kterou můžeme v jiné tabulce, v cizí tabulce použít jako primární klíč, anebo tedy aspoň jako nějakou hodnotu, která tam identifikuje záznam. Nemusí to být přímo primární klíč, může to být nějaký jiný klíč, každopádně klíč v té jiné tabulce. Takže třeba tady máme letiště, a zkrátka toho letiště je jednak primární klíč v téhle tabulce, protože tam každý ten záznam má jinou zkratku toho letiště. No a zároveň je to cizí klíč do té tabulky B, protože na základě hodnoty v té tabulce A my jsme schopni nalézt odpovídající propojený záznam v té tabulky B, kde tedy shodou okolností je to zase primární klíč v té druhé tabulce. Takže tohle je vlastně to, co máme k dispozici z hlediska relačního datového modelu. I v relačním datovém modelu jsou schémata. Říká se relační schémata. No a ta relační schémata právě popisují zase, jaké tabulky máme, jakou mají strukturu, jaké datové typy mají jednotlivé sloupce a popisují také, který sloupec je ten primární klíč a do které jiné tabulky je to cizí klíč a podobně. Tomu se říká integritní omezení. Takže to je vlastně spíš připomínka toho, co to je relační datový model a relační schéma, protože to už byste asi teď měli znát z jiného předmětu. No a když vezmeme takovou typickou relační databázi a v ní budeme mít nějaká data, tak jeden ze způsobů, jak ta data s někým vyměnit nebo je někomu poslat, tak je něco, čemu se říká SQL dump. SQL že je datovací jazyk nad relačními databázemi. No a ten umožňuje jednak vytvořit strukturu té databáze na základě relačního schématu a jednak tu databázi naplnit hodnotami. Takže pokud máte už hotovou relační databázi a chcete ji s někým sdílet, tak jeden z těch způsobů je, že vytvoříte takzvaný SQL dump, což není nic jiného než skript v jazyce SQL, který typicky vypadá nějak takhle. Smaže databázi, pokud by existovala, vytvoří novou, no a potom vytvoří na základě relačního schématu ty všechny tabulky, které jsou potřeba pro reprezentaci těch dat v té dané relační databázi, včetně tedy, nebo na základě toho schématu, takže všechny datových typů a tak dále. No a potom do těch existujících tabulek už nasází ty všechny záznamy, které v té tabulce byly. No tak to je takový přímočarý způsob, jak vyměňovat relační data, ale
má samozřejmě nějaké nevýhody, například to, že jistě jste si všimli, že každý výrobce relačních databází má trošičku jiný ten dialekt SQL, což znamená, že třeba ty datové typy nebo některé detaily se můžou lišit, no a není to zcela jaksi nezávislé, i když existuje samozřejmě standard SQL, podle kterého by se všichni měli řídit, no tak není to úplně přenositelné. No a taky zkuste si něco takového nahrát do něčeho jiného než relační databáze a uvidíte, že to jaksi bude trošičku problém. Takže to je takové první řešení, které už asi znáte, ale my se podíváme dneska na něco jiného. To, kam mířím dneska, je samozřejmě datový formát CSV, ale ten datový formát CSV se vyvinul až jaksi v čase a předtím, už dávno předtím tedy se data v takových podobných textových formátech vyměňovaly. No a posléze tedy ty formáty před CSVčkem se nazvaly Delimiter Separated Values, DSV, což je takové obecné, protože nic vlastně neříká, co to je ten delimiter, to opravdu může být cokoliv. A je tady ještě jeden takový problémek, že vlastně to, co to popisuje, ve skutečnosti není delimiter separated values, i když tak se to jmenuje, a mělo by se to jmenovat separator separated values. No z toho důvodu, co tady ukazuju z hlediska terminologie. Když máte delimiter, tak to znamená, že máte nějaký text, a v něm označíte nějakou část, vymezíte ji, že? Tak to je ten delimiter. Ten typicky teda známe třeba z XML, že? XML značky nebo nějaké uvozovky a podobně. No a mají tu vlastnost, že říkají, kde to, co vymezuju, začíná a kde to, co vymezuju, končí. Což ale není to, co právě používá ten formát nebo ta skupina formátu DSV. Ty používají separátory. Separátor neříká, kde něco začíná, kde něco končí, ale říká, a tady odděluji jednu věc od druhé. Takže třeba tady ta čárka je separátor, tady ta čárka je taky separátor, ale není to delimiter, protože nevymezuje začátek a konec, jenom rozděluje. No a samozřejmě delimitery a separátory můžeme kombinovat, takže tady máme označené ty části a ještě jsou oddělené. Nicméně to, o čem je DSV, tak je opravdu o těch separátorech. Takže vlastně to říká, že máme nějaké hodnoty a ty jsou nějak od sebe oddělené a to je všechno. Příkladem takovým celkem vtipným z českého prostředí je to ještě pořád existující soubor publikovaný ministerstvem financí, je seznam IČ všech firem v České republice. No a tenhle ten seznam z nějakého důvodu, zřejmě historického, nepoužívá formát CSV, který by se na to hodil, ale používá formát, kterému pracovně říkají UML. No a je to právě příklad toho DSV, čili Delimiter Separated Values, protože protože tím oddělovačem je PIPA. Čili je to, vypadá to skoro jako CSV, ale oddělovačem je PIPA, kódování je to starší ISO 88592. Přípona UML neexistuje, protože žádná specifikace, nicméně takhle se to publikuje. A když jsem trošku pátral potom, proč zrovna takhle, kde se to vzalo, tak zřejmě to vychází z implementace databáze Informix od IBM, kde je příkaz unload, který v takovémhle formátu vysype obsah nějaké tabulky na disk do souboru UNL jako unload. No a pak to vypadá zhruba takhle, takže jsou to jaksi hodnoty ve sloupcích, ale ty jsou odděleny pipami v tomhle případě. Takový běžněji používaný formát, vlastně, nebo specifičtější než DSV je TSV, Tab Separated Values. To už opravdu má i svoji specifikaci ve formě media typu. No a je to velice, velice jednoduchý formát. Vypadá trošku rozsypaně, když se na ně podíváte v textovém editoru. No a to je proto, že právě jako ten oddělovač jednotlivých záznamů na řádce používá tabulátor. No a tam závisí na vašem textovém editoru, jak přesně ten tabulátor zobrazí. A nicméně ta specifikace nebo definice je velice jednoduchá. Takže jednotlivé záznamy jsou odděleny novou řádkou, jednotlivé části toho záznamu, čili sloupce, jsou odděleny právě tabulátory. To má za efekt, že hodnota nesmí obsahovat tabulátor, jinak se to rozbije. Je tam vždycky hlavička a v tom formátu TSV na každém řádku musíte mít stejný počet sloupců. Čili je to
docela restriktivní formát, ale zase na druhou stranu docela jednoduchý a už si dokážete představit, že byste takovýhle formát celkem snadno načetli v libovolném kusu kódu i bez nějaké knihovny, protože zkrátka načítání takhle strukturovaného textu je celkem jednoduché. No, ale tím už, jo, to je ještě jedna vtipná věc, když se podíváte na tu definici toho media typu, nenajdete tam, ze kterého je to data, ta definice, ale když se podíváte na to, jak můžete kontaktovat ty autory, tak zjistíte, že je to poměrně historický formát, protože ke kontaktování těch autorů na nějaké univerzitě máte používat protokol Gopher. Nevím, kdo z vás, jestli vůbec někdo někdy protokol Gopher použil, ale ten se používal v době, kdy e-mail byl jako celkem novinka, ještě moc nerozšířený, takže tohle je opravdu kus historie. No a tím se dostáváme k první pořádné specifikaci CSVčka, a to je RFC 4180. A tady je potřeba říct, že zcela technicky vzato to RFC 4180 není standard, protože když si to otevřete, tak tam není napsáno, že by to byl ten standard track. Je to zkrátka nějaký dokument, který někdo sepsal a vystavil, nicméně se považuje za de facto specifikaci CSVčka, zejména proto, že žádná jiná neexistuje. Aspoň ne v tom roce 2005, kdy tohleto RFCčko vzniklo. No a tím pádem vždycky, když je někde problém s tím, že CSV nevypadá jako CSV, tak se strhne debata o tom, co tady vlastně je ta definice CSV. Tak první věc je ten název, že jo, comma separated values, tak už toho plyne, že by oddělovače měla být čárka a ne třeba středník, což se stává v českém prostředí velice často. No a pak se odvolává tedy na nějakou specifikaci, která striktně za to neexistuje, ale je tady tenhle ten dokument, který všichni tak nějak používají jako ten základ, že to je ta specifikace. No a co tenhle ten dokument říká? Ten definuje formát CSV zase velice jednoduše, i když už je to trošku komplikovanější, než by se na první pohled mohlo zdát. Ten formát CSV tady v tom RFC 4180 říká, kódování bude US ASCII, to znamená žádná diakritika, nic, jenom znaky americké abecedy, to se potom v zápětí změnilo, takže pro nás už to zase vždycky bude UTF-8, ale tady v tom případě v té verzi je to US ASCII. No a oddělovačem řádku je CRLF, čili tady není žádná volba, v CSVčku to prostě musí být CRLF. A oddělovačem těch jednotlivých záznamů na řádce je čárka. No a tím by se zdálo, že by to mohlo být vyřešeno, ale není, protože je potřeba řešit, no a co když já v tom záznamu v té hodnotě budu mít čárku nebo nový řádek nebo něco takového, tak v tom případě se ta hodnota uzavře do vozovek dvojitých. No a pak je třeba vyřešit, co když té hodnotě se vyskytují ty dvojité úvozovky, které by to zase rozbily. No a v takovém případě se ty dvojité úvozovky zdvojí. No a to je všechno. Takže takhle je definovaný formát CSV a pokud vlastně se kdokoliv bude řídit tady těmi jednoduchými pravidly, tak všechno funguje tak, jak má. Ale bohužel není tomu vždycky tak a zvlášť tedy v českém prostředí na vině je Microsoft Excel, za chvíli si ukážeme proč, prostě protože je nejrozšířenějším tabulkovým procesorem, tak mu všichni tak nějak implicitně věří a zejména věří tomu, že když v Excelu dáme uložit jako CSV, tak dostaneme CSV, což je ten základní problém a není to pravda. Ale podíváme se nejdřív na příklad CSVčka, takže tady bude mít asi nějaké letiště. Máme tady sloupeček ID, departure from, departure at a nějaký typ letadla. To je hlavička, ta tam může být a nemusí, ale je možná, aby každé CSVčko mělo hlavičku, což je tedy ten první řádek. No a pak na dalším řádku jsou jednotlivé záznamy pro jednotlivá letiště nebo lety. V tom případě to jsou lety, že? Takže IDčko letu, odkud letí, kdy letí a jak je ty v letadla. Tak to je takový jednoduchý CSVčko. Trošku složitější CSVčko, na kterém jsou ukázány všechny ty pravidla, která jsou vypsána v tom RFC 4180, je tady tenhle dole. To znamená, tady například vidíme, že začíná hodnota v druhém záznamu, tedy řeknu, začíná tady a jsou tam nějaké podmínky v tom daném letišti, v tom daném čase, no tak tady je nějaká zase hodnota, začíná zde. No a vidíme, že tady je uvozovka dvojitá, to znamená, že ta hodnota končí až tam, kde je druhá dvojitá uvozovka.
Tady je nový řádek, no ale protože je to v dvojité úvozovce, tak je to v pořádku, je to součástí hodnoty té buňky. Takže tady máme pořád tu jednu hodnotu, tady na řípu jsou ty podmínky takovéhle a máme v úvozovkách v té hodnotě. No, protože ještě nechceme končit ten záznam, tak se ty úvozovky zdvojí. Zdvojené úvozovky znamenají, že nekončí ta hodnota a jede se dál až tady. Tady jsou ty dvojité úvozovky, které končí tu hodnotu na druhém řádku. No a pak už třeba tady vidíme, jak vypadá hodnota, která obsahuje čárku, že je zase v dvojitých úvozovkách. Naopak tady vidíme hodnotu, která sice má třeba mezeru, ale ta vůbec nevadí, nemá žádný speciální znak, takže není ani uzavřená v úvozovkách. No a to je vlastně příklad kompletního CSVčka se všemi výjimkami, co se tam může stát. Ale jedna velice často nebo hodně rozšířená fáma je, že v CSVčku je počet řádek roven počtu záznamů. Není to pravda, protože ty buňky mohou obsahovat nové řádky, přesně jako tady. A tím pádem tohle CSVčko má 3 záznamy a hlavičku nemá 8 záznamů. Čili není pravda, že by CSVčko šlo načítat řádek pořádku například, což některé editory dělají, některé knihovny taky a je to špatně. Nelze se k tomu takhle chovat, protože nový řádek nebo oddělovač nové řádky může být součástí té hodnoty. Takže na to pozor. Tak, teď jak je to s tím Excelem? No, máme takovéhle standardní CSVčko podle toho RFC a máme Excel. Excel, když nainstalujete, tak si přivlastní například CSV, takže když na ní prostě na ten soubor CSV kliknete, otevře se v Excelu, no a takovéhle CSVčko bude vypadat hlavně v českém prostředí nějak takhle, prostě špatně. Špatné kódování, špatné konce řádku a podobně, špatné oddělovače, nic, všechno vlastně špatně na tom, když se to otevře přímo v tom Excelu. To neznamená, že by to v tom Excelu otevřít nešlo, ale nejde to takhle napřímo. Čili Excel má problém s autodetekcí vlastně formátu toho CSVčka a neřídí se tou specifikací. V Excelu, pokud byste chtěli, tak samozřejmě CSVčko otevřít nakonec lze. Ale je potřeba jít na data, from text CSV, no a tady si nadefinovat, co je teda to kódování, co je ten oddělovač a případně, jestli má detekovat datové typy. No a potom už vlastně to CSVčko bude vypadat nějak takhle, kde si můžete říkat, no ale tady chybí ty konce řádku, není to úplně tak, když kliknete na tu hodnotu, tak to tam je správně. Takže správné CSVčko do Excelu lze tímhle tím způsobem dostat. Obráceným směrem je to ale problém. Když v Excelu těch typů CSV je tam několik, tak ten, co vypadá nejsprávněji, tak vypadá takhle, že to je UTF-8, delimited, to by mohlo být ono, tak to zkusíme uložit. No ale co se stane, když takhle uložené CSVčko otevřeme v nějakém textovém editoru, tak jednak zjistíme, že i tak, že i přesto, že jsme dali čátku, tak jsou tam středníky jako oddělovače, že jsme řekli, že to má být UTF-8, tak je to UTF-8 z BOM, to je ten byte order mark, takhle to magic number na začátku souboru, které říká, co za Unicode kódování je použito, ale protože se má všude používat UTF-8, tak ten BOM se naopak používat nemá, takže ten je tam navíc. No a je to zkrátka zase špatné CSVčko. Akorát, že zkrátka ti, kteří produkují CSVčka, takže ukládají z toho Excelu, tak tohle je jaksi na jejich schopnosti. No a tím pádem vzniká chaos, když se bavím o formátu CSV. A to je takový chaos, který u těch jiných datových formátů, jako JSON, XML, ADF a tak dále, tak vlastně není. Tak u CSVčka to často bývá, že vlastně soubor CSV není vůbec soubor CSV. No, kdysi, před pár lety ještě, tomu šlo pomoct. On totiž Excel bere z nastavení Windows, z regionálního nastavení, bere třeba to, co je oddělovat seznamu, a to použije do formátu CSV. Nedává to žádný smysl, protože tak CSV má vypadat je daný specifikací nikoli v regionálním nastavení, nicméně to dělá, takže když se tady dalo, že oddělovač separátoru pro češtinu je čárka a ne středník, tak to najednou produkovalo lepší CSVčka. Bohužel z nějakého důvodu teďka už ve Windows 11 a s nejnovějšími Office, i když tohle to uděláte, tak ten Excel pořád si jde svou, takže to zřejmě bere odjinud to nastavení. Takže když budete třeba googlit dál, jak teda z Excelu vytvořit správné CSVčko, tak najdete, že
V Excelu můžete programovat ve Visual Basic for Applications a v něm, když uděláte takovéhle makro, tak z té tabulky dostanete to správné CSVčko. No a to samozřejmě nikdo nedělá, takže to je ten zdroj všeho toho chaosu ohledně formátu CSV na zejména českém, ale i mezinárodním internetu. A naproti tomu třeba OpenOffice a LibreOffice a tyhle ty varianty, tak samozřejmě s tím žádný problém nemají. Můžete si to jednak nastavit, jak chcete, a jednak, když to uložíte, tak se to uloží správně. Zrovna tak Google Sheets, když používáte, tak taky nahrajete správné CSVčko, vypadá tak, jak má vypadat, a když to z toho uložíte, tak to zase má, zase vypadá tak, jak má. Čili kdybyste někdy někomu chtěli poradit, jak se chcou dostat správné CSVčko, tak opravdu nejjednodušší způsob, pokud trvají na tvorbě v Excelu, je nahrát ten Excel do Google Sheets a tam uložit jako CSV, pak to funguje dobře. Tak, ještě když jsme u toho Visual Studio Code, tak ve Visual Studio Code pro CSVčko jsou nějaká šikovná rozšíření. Jedno z nich se jmenuje Rainbow CSV, které udělá to, že když máte takhle CSVčko z X sloupečky, tak vám ty sloupečky i v těch hodnotách obarví vždycky barevně tak, že hodnoty v jednom sloupečku mají jednu barvu, takže je to přehlednější. Má to ale jeden poměrně zásadní nedostatek a to, že to neumí ty vícerádkové hodnoty. Takže tady, jak vidíte, tak to úplně nefunguje, právě protože tam je ta vícerádková hodnota a Rainbow CSV to neumí. Je to dáno tím, že ten plugin využívá část Visual Studio Code, která je řádkově orientovaná a tím pádem zkrátka neumí vícerádkové hodnoty. Takže na to vlastně jenom pozor, jinak pokud máte CSVčko, ve kterém vícerádkové hodnoty nejsou, tak je to fakt užitečný nástroj. Spolu s tím Rainbow CSV tam je i dotazovací jazyk RBQL, který vypadá trošku jako SQL, a umožňuje vám se dotazovat nad CSVčkem, které máte takhle otevřené jenom ve Visual Studio Code, takže to se taky může hodit někdy na nějakou rychlou analýzu. No, takže to bylo, jak se s CSVčkem pracuje a jaké jsou zdroje častých problémů. No a pojďme se podívat ještě na další časté problémy a co dělat a co nedělat. Začníme u datových typů. Tady to pravidlo je stejné jako u všech ostatních běžných datových formátů. Používají se ty datové typy, které jsou definovány v XML schématu, takže ty už znáte. Jsou to ty, které se používají v ADF, v JSONu i v XML, tak se používají i v CSVčku. Co se tak často na tomhle tom dá pokazit? No tak zejména s tím Excelem zase, když uložíte datumy, tak budou v tom regionálním formátu, ve kterém zrovna ten Excel běží. Takže to je samozřejmě problém, má to být normálně XSD date. No a pak se můžou objevit takové zvláštnosti, jako třeba tohle. Tady 1-2-. Pokud jste to neviděli, tak takovýmhle způsobem exportuje do CSVčka záporné hodnoty SAP. Takže pokud nějaký informační systém běží na SAPu a chcete potom dodavateli, aby vypsal CSVčko a je tam záporná hodnota, tak z nějakého důvodu to minus se píše až na konec toho čísla, takže to je taková zvláštní chyba. Tak, další věc, ta hlavička. Hlavička být nemusí, je doporučená, ale tak, aby bylo prostě jasné, aspoň trošku, co ten který sloupec znamená. Takže když máte takovéhle CSVčko, tak možná syntakticky správně, ale prostě vůbec nevíte, co to znamená, takhle víte aspoň trošku. No a hlavně pomocí té hlavičky pak můžete připojit schéma, které tedy vysvětlí pořádně, co znamená. Další věc jsou nalhodnoty. Taky velice častý zdroj problémů. Viděli jsme nalhodnotu třeba v JSONu, že? Tam je to speciální datový typ. A podpora pro nalhodnoty, čili žádné hodnoty, je i v XML-ku, jenom jsme se o tom nebavili, ale je tam. A v relačních databázích samozřejmě je taky podpora pro nalhodnoty. No ale v CSVčku není. Takže aspoň ne teda v té verzi RFC 4.0. Takže správná chybějící hodnota vypadá takhle, že tam prostě nic není. Pokud tam místo toho jsou takhle nal nebo velký nal, to je úplně jedno, tak to není nic jiného než řetězcová hodnota, která zrovna obsahuje řetězec nal, ale rozhodně to není chybějící hodnota. Takže taky na to pozor. A další věc, klasický problém, a nejenom CSVčkem, jsou složené nebo složitější datové typy než jenom ty primitivní, jako hodnota nějaké buňky. Čili tady máme třeba váhu a správnou reprezentaci, takže je to rozdělené na číslo a na nějakou jednotku. S tím byl problém i v řadě tady vašich semestrálních prací.
i když jsem na to upozornil hned na začátku, zkrátka, když máte číslo s nějakou jednotkou, tak to jsou dvě věci vždycky, je to ta hodnota a ta jednotka. Čili klasická špatná reprezentace, něco takového, třeba váha v tunách je prostě takovýhle text. Ten problém je, že se k tomu nedá chovat jako číslu, protože je to číslo a nějaký text, a ani nepoznáte se to za jednotku, protože je to zase nějaký text a nějaký standard. Tady ta váha jako je fajn, že je to aspoň číslo, to je, se dá sečíst nebo zprůměrovat nebo nějak s tím pracovat, ale chybí tam ta jednotka, takže zase není jasné vlastně, co to znamená, že jo, tohle to číslo. Když jsme u těch jednotek, už jsem to zmiňoval v jiných datových formátů, ale tady to zmíním také, existuje takový standard pro takovouhle textovou reprezentaci běžných jednotek od Spojených národů. Je to ve formě takového Excelu nebo PDFka, prostě kde pro každou myslitelnou jednotku, včetně těch složených, existuje takovýhle nějaký kód, ale aspoň je to něco, na čem se někdo shodl a nějak to manažuje. Takže je to to, co se doporučuje používat. Čili když máte nějakou hodnotu, číslo a jednotku, tak jednotka tady z toho nastala seznamu a to číslo z toho dva oddělené sloupce. Tak další věc, která s tím souvisí, neměly by ty hodnoty v buňkách tabulky obsahovat složené hodnoty. Proč? No protože pak už ta syntaxe té složené hodnoty je vlastně na vás a nikdo není schopen to bez dalšího zkoumání zpracovat. A navíc to tedy odporuje v první normální formě i v reálních databázích. Čili žádné strukturované hodnoty v buňkách, vždy to rozdělit do více sloupců. No a co ještě dál se velice často děje, je, že někdo zase používá Excel pro ukládání dat. No a aby se na ty data dal koukat a dali se třeba po úřadě dobře posílat a aby si ředitelé mohli otevřít a podívat, co v těch datech je, tak se formátují pro tisk vlastně, nebo pro prohlížení lidmi takovýmhle způsobem. Takže tohle z toho už samozřejmě není žádná relační tabulka, protože máte jak tady nějaké kategorie, tak tady dokonce vícedimenzionální a tak dále. Takže tohle z toho už je sestava vlastně pro tisk. No ale samozřejmě do Excelu se to vejde a uložit jako CSV se to dá. Akorát, že když to uložíte jako CSV, tak to vypadá takhle a pracovat se s tím nedá, protože zkrátka je tam spousta prázdných hodnot, prázdných řádků, posunuté hodnoty a tak dále. Nelze to zpracovat. Navíc třeba tady je i problém to, že ve sloupcích je něco, co by vlastně ideálně mělo být v řádcích, že? Abyste to mohli opravdu zpracovat řádek po řádku. Takže třeba tady máte srážky za leden, únor, březen, duben a máte to ve sloupcích, místo toho, abyste měli v řádku tenhle záznam je pro leden, tenhle je pro duben a tak dále. Takže pozor na formátování pro tisk. Mnohem lepší je takováhle podoba, která sice není formátovaná pro tisk, ale vytvořit kontingenční tabulku je dneska otázka pár kliků. Tam už to sformátované bude a takhle vypadají správná zdrojová data, pokud už používáte tabulkový procesor pro jejich přípravu. Vypadá to stejně, jako když si vypíšete tabulku z reálné databáze. No a když to uložíte jako CSVčko, dostanete samozřejmě správné CSVčko. Tak další taková věc, která se často děje, je, že zase pro různé důvody prezentační se do těch dat dávají i třeba součty. No ale to zase samozřejmě dělá problém, když chcete takový soubor zpracovat, protože máte, že jo, definované ty sloupce s jejich datovými hodnotami a tak dále a najednou tam máte třeba prázdný řádek a nějaký součet, který automaticky nemůžete nějak detekovat, není proto ani podpora v žádném schématu a podobně. Je to čistě pro prezentační účely a nemá to v těch datech co dělat. Takže na to taky pozor. No a pak se ještě můžeme pobavit o tom, jak vlastně dělit data do CSV souborů, ale to souvisí i s tím, jak vlastně dělit data do relačních tabulek v relační databázi. Takže zase je to téma, které je probrané už někde jinde, ale jak se to může promítnout do CSVčka? No, že můžete mít jedny data reprezentovaná i v CSV souborech dvěma různými způsoby. Jeden takový způsob, který často někdo preferuje, je, že všechno se nacpe, všechno data se nacpou do jednoho velkého CSVčka, který má spoustu sloupců, spoustu redundancí, ale je to všechno v jednom souboru nacpané, například tady, že? Tady máme letiště, na kterém je kontinentu a v kterém měsíci tam sněžilo nebo pršelo kolik milimetrů. No a
To, že to letiště je na nějakém kontinentu, no tak to je něco, co je nezávislé na tom ostatním, čili to je ta redundance, protože to, že Praha je v Praze, to je teda Praha je v Evropě, se nezmění s tím, kolik tam naprší. Takže tohle to je redundance, no a můžeme to samozřejmě oddělit, tak jak je vidět tady v pravé části slajdu, kde máme jenom to letiště a kolik tam kdy nasněžilo, napršelo a separátně máme, že to letiště na kterém kontinentu je. No, obě tyhle reprezentace mají své případy užití. To jedno velké CZčko typicky mají rádi ti, kteří právě pracují s Excelem, protože si v něm můžou zapnout filtry a můžou si v těch filtrech nafiltrovat, co potřebují a vlastně tím vlastním způsobem se nad tím dotazovat. Také takováhle CZčka preferují ti, kteří trénují různé modely pro machine learning a podobně, protože tam typicky tím vstupem je prostě jedno velké CZčko, na kterém se něco natrénuje. Naopak, pokud byste ty data chtěli nahrát do další databáze, tak bude lepší je mít v té normalizovanější podobě, bez nějakých redundancí a podobně, no a pak to znamená typicky ve více souborech. Tak tím se dostáváme k tomu, jak takové CZčko, když už je správné, tak jak by mělo být vystaveno na webu. Speciálně se tedy tady zabývám tím, jak vypadá ta hlavička content type při přístupu přes protokol HTTP k tomu souboru. Tam totiž se vyskytuje hned několik zajímavých informací. Jednak by měla indikovat ten media type text/CZ, který definuje právě formát CZ. Jednak by tam mělo být kódování, které tedy by mělo ve výchozím stavu být UTF-8, ale i třeba prohlížeče berou spíš jako ten default pořád US ASCII, takže když do té hlavičky ten poskytovatel nedá indikaci, že to je UTF-8 kódování, tak to nepůjde zobrazit moc dobře. No a pak se v té samé hlavičce ještě vyskytuje informace, jestli v tom CZčku je nebo není hlavička. Tady tím header present nebo header absent. Tak, takže takovým způsobem je CZčko pak správně vystavené někde na webu. Tak, teď bychom se měli podívat ještě na to, v jakém vztahu je formát CZ a globální identifikátory URL, se kterými jsme se taky už hodně celkem setkali. Tak jedna jaksi jasná věc je, že když vystavím soubor na webu, tak ten dostane nějaké své URL. Tak třeba takovéhle URL je URL souboru typu CZ někde na webu, který může mít takovýhle obsah. Otázka je, jestli jsme schopni v URL se zaměřit i dovnitř toho souboru, jako jsme to třeba viděli u JSON pointeru, kde jsme mohli pomocí JSON pointeru ukázat na kteroukoliv část JSON souboru. Taky pro CZ tohle z toho existuje a je k tomu zase RFC. No a vlastně je to zase jednoduché rozšíření toho URL souboru o nějaký fragment, který nám říká, kterou část toho souboru chceme označit nebo identifikovat. No a když říkám fragment, tak je to opravdu URL fragment, takže máme URL CZ souboru, pak hash kříž a potom máme buď třeba row rovná se 4, znamená čtvrtý řádek, col rovná se 2, znamená druhý sloupec a dá se to i kombinovat a říct, že chceme identifikovat buňku ve čtvrtém sloupci nebo na čtvrtém řádku v prvním sloupci. No a pak výsledkem je ta daná část té tabulky. Tohle jsou jednoduché příklady, existují samozřejmě složitější příklady, protože tam lze dávat i výběry, takže můžeme říct, že identifikujeme třetí až pátou řádku v dané tabulce nebo od páté dál a tak dále a tak dále. Tady asi nemá smysl moc jít do detailů. Zkrátka existuje RFC, které pomocí fragmentů URL umožňuje identifikovat části CZ tabulky. Řeší se tam i takové věci v tom RFC, co když tam nějaký uživatel do toho URL dá platný rozsah a typicky se to řeší tím, že když ten rozsah je neplatný, tak se prostě ignoruje. Neznamená to, že by se vlastně ignorovalo celé to URL a všechny ty výběry, co tam jsou, ale jenom ty neplatné části. No a použití toho hash kříže v tom URL má i jednu takovou hezkou vlastnost, že pokud třeba nějaký server nebo nějaký software nepodporuje tady tohle z toho RFC, no tak při přístupu k tomu z tomu URL vrátí zkrátka jenom celý ten CZ soubor, nevrátí ten podvýraz, což ještě není taková tragédie. Takže je tam i jakýsi fallback, který je daný tím, jak vlastně funguje přístup k URL. A to je to, že
to, co je za hash křížem, tak vlastně vůbec nejde serveru, to si zpracuje až klient, no a když to neumí, tak to prostě nespracuje. A když už se bavíme o těch URL, je tady ještě jeden takový rozdíl. Podívejte se tady na takovéhle CSVčko. Je to jednoduchý číselník pro dny v týdnu. No a je tam URL, pak je tam název té položky a to česky a anglicky. Takže velice jednoduché CSVčko pro dny v týdnu. Ale otázka zní, že jaký je rozdíl mezi tím URL, co je tady, čili nějakým večergov.cz zdroj číselníky dny v týdnu položky pondělí a třeba tímhle s tím URL, kde máme soubory číselníky dny v týdnu CSV, hash kříž a row 3. Takže vlastně se ptám na, tady na úterý a row 3. Jaký je v tom rozdíl? Typnul by si někdo? Je to to samé, když je to na třetím řádku? No ten rozdíl je v tom, že tohle mi identifikuje úterý jako takové, když to tohle mi identifikuje nějakou jinou věc a to je třetí řádek v tomhle konkrétním CZčku, což ještě vlastně nemusí, nebo nemá žádný vztah k tomu, že to je zrovna úterý. Takže to jsou dvě URL, která identifikují dvě naprosto různé věci. Tak, stačí o CZčku z hlediska syntaxe a použití na webu a použití v editorech a pojďme se podívat, jak se pro CZčko tvoří schéma, a co všechno ten jazyk pro tvorbu schéma vlastně umí. Takže pro tvorbu CSV schémat na webu existuje sada zase webových standardů, třeba doporučení CSV on the web. Má čtyři základní části. Ta první část je model, který vlastně definuje, jak se na CSV soubor dívat, jaké tam vidět části a jaké ty části mohou mít vlastnosti. Další část je slovník, což je opravdu RDF-kový slovník, který říká, jak ten model reprezentovat jako RDF datový model a tím pádem taky, jak ho reprezentovat v souboru. Ten soubor, který bude popisovat ty CSV soubory, bude JSON-LD soubor a bude se mu říkat JSON-LD descriptor. No a pak jsou tady ještě dvě části, které říkají, jak automaticky vlastně transformovat CSV soubor do JSONu a jak automaticky transformovat CSV soubor do RDF. Čili tady tenhle schémat, nebo ten jeho účel je trošku bohatší než třeba u JSON schématu, tam jsme měli vlastně dvě hlavní funkce anotaci, což znamená vysvětlení těch pojmů, které jsou reprezentovány v tom CSVčku a validaci, aby jsme byli schopni říct, jestli ten soubor je nebo není validní vůči tomu schématu. No a tady vlastně CSV on the web má ještě třetí funkci a to je specifikace možných transformací CSVčka do jiných datových formátů. Začneme teda s tím datovým modelem a z hlediska CSV on the web se na CSV soubory dá dívat tímhle způsobem. Ten datový model nezačíná s jedním CSV souborem, ale naopak začíná se skupinou tabulek. Takže na vrcholu toho datového modelu je skupina tabulek, v té skupině tabulek jsou ty jednotlivé tabulky. Pokud máme úplně osamocenou tabulku někde na webu, tak se samozřejmě dá popsat i bez té skupiny. No a tabulka má sloupce a řádky a ty sloupce a řádky mají pod sebou ty jednotlivé buňky. Takže tady asi není nic překvapivého, kromě té skupiny tabulek. No a ještě každá ta věc, každý ten řádek, sloupec, hodnota, tabulka a skupina tabulek je v tom modelu anotována věcmi, jako je název, nějaké další názvy, tam k tomu si ještě vysvětlíme, co to je. Tabulky mají své schémata a tak dále. Takže to jsou vlastně vlastnosti těch jednotlivých věcí v tom datovém modelu. No a když se tady podíváme na to, jak takový nebo jak vlastně tabulky popsané tím datovým modelem vypadají, tak tady máme dvě běžné tabulky. Jsou to zase z domény letišť. Máme letiště a ten kontinent a letiště a ve kterém měsíc tam bylo kolik sněhu. Takže takovéhle jednoduché dvě tabulky, no ale protože jsou dvě, tak tvoří skupinu tabulek z pohledu CSV on the web. Čili tady máme skupinu tabulek, která tedy obsahuje dvě tabulky. Každá z těch tabulek má své URL, to je ta URL, kde je tedy vystavená někde na webu. No a tady zrovna tato tabulka má třeba tady sloupec airport, ten má tedy název v angličtině airport a má pořadí, takže je to první sloupec. To všechno jsou vlastnosti přiřazené té entitě sloupec tabulky v tom CSV on the web datovém modelu. No a pak tady máme řádek, který je tedy druhý datový řádek, ale třetí řádek celkově, protože tady jsou ty vlastnosti k tomu řádku připojeny dvě.
Jedna říká pořadí řádku bez hlavičky a jedna pořadí řádku i s hlavičkou. To je z toho důvodu, že jo, proč to není prostě plus jedna, je z toho důvodu, že si jezdí on tebe podporuje i více řádkové hlavičky v CSVčku, no a tím pádem tady je opravdu, nebo může být i větší rozdíl než jenom jedna. No a pak tady je ta buňka a buňka u sebe má jednak samozřejmě tu hodnotu, ale taky datový typ, takže můžeme říct, že tady to je opravdu typu číslo. Tak to je skupina tabulek. No a pojďme se podívat, nebo skupina tabulek i ty další konstrukty v tom datovém modelu a pojďme se podívat, jak to tedy vypadá psáno v tom JSON-LD deskriptoru. A protože se budeme bavit o JSON-LD, tak potřebujeme říct, jak bude vypadat kontext. Tak ta specifikace samotná definuje svůj vlastní JSON-LD kontext, takže ten lze připojit rovnou. A zrovna tak na úrovni kontextu lze říct, v jakém jazyce budou metadata popisující tu tabulku, takže třeba názvy sloupců, ale i názvy tabulek a skupin a tak dále. A co bude base URL, to je proto, že vlastně na úrovni popisu té tabulky každý sloupec, každý řádek, každá tabulka je IRI jako identifikátor. No a tohle je základ pro tyhle identifikátory, takže ty identifikátory potom budou relativní IRI, relativní vůči tomu base. No a pojďme se podívat, jak vypadá popis skupiny tabulek. Takže je to JSON-LD, typ toho objektu je table group, skupina tabulek. A namapování toho table group na konkrétní IRI je v tom kontextu, takže o to se teďka nemusíme starat. No a ta skupinka tabulek bude mít nějaké IRI a bude mít seznam těch jednotlivých tabulek. V tomhle jednoduchém případě ty tabulky jsou dvě a mají svá dvě URL. No tohle může být jednoduchý, velice jednoduchý deskriptor skupiny tabulek. Pak můžeme jít tedy níž na úroveň té konkrétní tabulky. Tady už to začne být zajímavější. Takže na úrovni tabulky můžeme jednak zase říct, že je to teda něco typu tabulka a má své IRI, pak má své URL. Tyhle dvě věci jsou rozdílné. To IRI je identifikátor toho popisu té tabulky v těch metadatech a to URL je vlastně URL toho CSV souboru, který je popisován tímhle s tím popiskem. Proto tady jsou tyhle dvě věci. No a pak jsou tady nějaké textové anotační vlastnosti, jako třeba název, klíčová slova a tak dále. A všimněte si, že tady se používá slovník Dublin Core, o kterém jsme si říkali v ADF, že se používá právě pro tyhle popisky věcí. Takže ten lze použít i v popisku tabulek tady v CSV on the web. No a podstatnou pro nás částí popisku tabulky je schéma tabulky. Čili klíč table schema, no a to schéma tabulky není tedy nic jiného, než seznam sloupečků té tabulky a jejich popisků. A co se dá o sloupečku říct? Dá se říct název toho sloupečku v tom CSV souboru, nějaký třeba textový popis, datový typ a jestli ten sloupeček má povinnou hodnotu nebo ne, to znamená, jestli všechny hodnoty v tom sloupečku musí být specifikovány nebo jestli některé mohou chybět, což je tady to nesto required. No a datový typ je tedy ten data type, tady v tom případě to je string. V případě, že se jedná o text v přirozeném jazyce, tak je taky dobré popsat, v jakém jazyce to je. No a tady v tom případě třeba kontinent je anglicky, takže zase se používají ty stejné language tagy, jako jsme viděli použité v ADF, JSONu, XML-ku. No a teď je potřeba se ještě říct trošku víc k těm názvům tady. Ty názvy jsou ty texty, které se vyskytují v hlavičce tabulky, ale CSV on the web nám umožňuje tyhle názvy sloupců mít pro jednu definici sloupce různé. A to jak v různých jazycích, tak i v jednom jazyce různé názvy. To znamená, že my máme jedno schéma tabulky, které nám popisuje sloupce, datové typy, povinnost, všechno tohle, ale každý ten sloupec může mít více názvů a to jsou ty názvy, které se potom vyskytují v tom samotném CSV souboru. Takže ty jsou tady v tom klíči titles. No a znamená to, že já můžu mít prostě tabulku pro letiště a kontinent, jako třeba tady, a popsanou jedním schématem a přitom jak tato s českými názvy, tak tato s anglickými názvy sloupců budou validní vůči tomuhle schématu. To je taková jedna trošičku neintuitivní věc o CSV on the web, že to dnes to umožňuje, ale je to tak. A, takže to je ten klíč titles,
umožňuje vlastně říct, jaké všechny názvy sloupečků ty jednotlivé sloupečky mohou mít. A co se týče datových typů, tak jak už bylo xkrát předesláno, používají se ty z XML schématu. Takže tady se nic nemění, jenom CSV on the web si zavádí některé zkratky. Můžete použít any místo any atomic type, můžete použít binary místo base 64 binary, date time a number. A pak tam jsou ještě nějaké další datové typy. Kdyby se vám stalo, že v buňce tabulky budete mít XML element nebo HTML nebo JSON, tak proto je speciální datový typ. Ne, že bych to doporučoval tohle to dělat, ale stát se to může. K tomu se ještě dostaneme k závěru přednášky, že vlastně tím posláním CSV on the web není úplně jenom propagace správného jednoho CSVčka, ale naopak je to umožnit popsat libovolné v uvozovkách CSVčko, které se na webu někde může vyskytnout a proto tam jsou některé takové zajímavé věci, k kterým se ještě dostaneme. No, co se týče datových typů, tak stejně jako třeba u XML jsme viděli, že můžeme vzít základní datový typ a nějak se přizpůsobit, třeba ho omezit, délku řetězce nebo interval čísla a prvně, tak stejně to jde i v CSV on the web, takže můžete říct, co je základ a pak, že třeba řetězec musí mít právě nějakou délku, číslo musí mít nějaký rozsah, nebo binární část, nebo binární hodnota může mít nějakou délku a podobně. Vypadá to zhruba takhle, že si řeknete, prostě máte datový typ a místo toho, aby tady byl napsaný jenom integer, tak je tam celý objekt, kde máte teda ten základ a potom ty přídavná omezení. Takže tohle stav CSV on the web lze dělat. Tak. A teď ještě další část toho schématu tabulky a to je klíč name. A všimněte si tady, že jsme se doteď bavili o klíči titles, který mohl mít různé názvy toho daného sloupečku v CSV souboru. A teď přidáváme klíč name. Tady by to mohlo zase zavánět trošku zmatením, no ale to name je vlastně kus URL, nebo kus URI, které nám identifikuje ten sloupec. Kdybychom ho neměli, to name, tak my vlastně nemáme čím ten sloupec identifikovat, protože titles není identifikátor. Titles jsou ty názvy, všechny možné názvy toho daného sloupce. Takže právě to name je kus URI, které mi identifikuje ten daný sloupec. Z toho vyplývají jistá omezení. Tím, že říkám URI, tak tady v tom případě to myslím vážně URI. To znamená, v name nelze mít žádnou diakritiku a podobně, jako v IRI. Pokud ji tam chcete mít, tak je potřeba to URL encodovat těma procentítkama. Čili name opravdu obsahuje URI kompatibilní text použitý jako identifikátor. Co se s tím ale dá dělat, je například říct, že tato tabulka má primární klíč a to je ten sloupec airport, nezávisle na tom, jaký název bude mít hlavičce v tom CSV souboru. Protože má tady ten identifikátor v tom name. Takže tady potom součástí toho schématu je primary key airport a to airport je to name, nikoliv ty titles. Pokud name nespecifikujete, tak stejně na úrovni datového modelu nějaké name, nějaký identifikátor ten sloupec bude, ale bude to identifikátor odvozený z nějakého to, z nějaké té hodnoty titles jejím zakódováním, takže je pohodlnější si to name vždycky specifikovat. Jednak už proto, abyste mohli říct primární klíč nebo cizí klíč, ale i z jiných důvodů, ke kterým se ještě dostaneme. Tak, protože máme podporu pro skupinu tabulek, tak jedna z těch věcí, které lze na skupině tabulek vlastně dělat, je mít cizí klíče. A to jsme si říkali už na úrovni relačního schématu, no a teď podpora pro to je i v CSV on the web. Takže tady si vezmeme jednoduchou tabulku, že letiště a kontinent. Tu jsme viděli několikrát a teď budeme mít jinou tabulku, kde je zase letiště, měsíc a kolik tam nasněžilo. A my chceme říct, že to letiště je také cizí klíč do té tabulky jiné, kde letiště je namapováno na kontinent. No a CSV on the web je to součástí schématu, kde máme klíč foreign keys, je to pole, tam těch cizích klíčů může být definováno, kolik potřebujeme. No a každý z těch cizích klíčů tedy říká, který sloupec z té aktuální tabulky bude obsahovat ten cizí klíč, takže to je tady to airport. Je to zase ten identifikátor v tom klíči name, takže tohle airport je to airport, které je tady nahoře. No a zároveň je to tedy i primární klíč.
No a tady z toho sloupce airport se tedy odkazujeme někam jinam. A to někam jinam je dané URL té tabulky, což je tohle URL, a sloupcem v té tabulce, což je tady tohle airport v té jiné tabulce. Takže takhle můžeme říct, že z jedné tabulky se pomocí cizího klíče odkazujeme do jiné tabulky, což odpovídá tomu, jak to bývá v relačních databázích. To samé lze udělat i na úrovni schémat. Tady jsme to měli, že v té referenci vlastně bylo URL tabulky. V té referenci ale může být i URL schématu. A můžeme říct, že tady tohle je cizí klíč do libovolné tabulky, která má tohle schéma a je to její sloupec airport. Takže tohle je na úrovni schématu. No a zároveň je tady vidět, jak lze vlastně používat jedno schéma pro více různých instancí CZ souborů. A tady máme JSONový deskriptor skupiny tabulek. Ta skupina tabulek tentokrát má dvě tabulky, zase jako předtím, ale i se schématy. Takže říkám, že jedna tabulka je table 1 CSV, druhá tabulka je table 2 CSV a první tabulka má schéma airport JSON a druhá tabulka má schéma airport conditions schéma JSON, což jsou tyhle dvě schémata. No a pokud bych měl tři tabulky a ta druhá a třetí tabulka používala stejné schéma jako ta první, tak tímhle tím způsobem toho klidně můžu dosáhnout. Takže můžu oddělit schéma a použít ho potom pro více různých tabulek. Tak, až podsaď je to vlastně to, co po vás budu chtít zase v domácím úkolu, který bude se týkat CSVčka. Ale to není všechno, co CSV on the web umožňuje a dostáváme se právě k té části, že i pro ta nepěkná CSV, ta, co nejsou žádným způsobem standardní, tak i proto umožňuje CSV on the web je vlastně popsat a aspoň říct, jakým způsobem tedy nejsou standardní. A to, jak je to uděláno, je, že součástí definice tabulky může být nejenom schéma, ale může být i definice dialektu. No a ten dialekt právě popisuje vlastně, jaký dialekt CSV je použit v tom daném souboru. No a když se podíváte, co tam tak se nastavuje v tom dialektu, a tohle je mimochodem popis toho výchozího dialektu, který používá CSV on the web, tak vidíte, že můžete nastavit kódování nebo popsat kódování, popsat konce řádku. Tady si všimněte, že už tady je odchylka od toho ADC 4.1.8.0, protože tam bylo napevno CRLS a tady podle CSV on the web tam může být i jenom LS jako oddělovač řádek. Pak je tady znak pro escape, kolik řádek se má přeskočit, takže vlastně je tam podpora pro taková ta formátovaná CSV, kde prvních x řádek je prázdných nebo nějak nevalidních. Dokonce je tam podpora pro komentáře, takže můžete říct, že pokud řádek začíná křížkem, tak je to komentář a má se přeskočit, jestli tam tabulka a tak dále a tak dále. Například lze i nastavit, jestli se mají ořezávat mezery na začátku a na konci hodnot. To je vlastně jedna taková typická vada CSV, o které jsem ještě nemluvil, a to, že někdo vezme ten CSV soubor v textovém editoru a začne ho zarovnávat tak, aby sloupečky opravdu zarovnávaly pod sebe tím, že vycpává ty hodnoty třeba mezerami nebo tabulátory. I to se stává, no a pak je potřeba tedy tyhle ty formátovací mezery zase dát pryč a takzvaně trimovat, takže to lze zase nastavit. Lze říct, jestli se mají trimovat s obou stran, z začátku, z konce a podobně. Takže tohle všechno lze řešit pomocí dialektu. No, řeší v úzovkách, protože vy to můžete popsat, že to CSVčko vlastně má tyhle vlastnosti, ale ještě to úplně neznamená, že každá implementace se bude umět takhle přizpůsobit. Další věc, kterou můžete použít, pokud je to nutné, ale není to doporučené, je podpora pro seznamy právě v hodnotách. To jsou ty strukturované hodnoty, které neodpovídají ani první normální formě, ale pokud se vám vyskytnou, tak můžete říct, co je oddělovačem takového seznamu a jestli ten seznam má zachovávat pořadí nebo ne při transformaci do nějakého jiného datového formátu. Můžete také říct, jakým řetězcem je popsána null hodnota, čili to, že vlastně žádná hodnota není. Ukazovali jsme si, že standardně to je, že tam nic není. Ale můžete říct, že prostě nějaká hodnota říká, že to je nic, jako třeba tady nada, takže tady nada je prostě, že tam není nic a můžete si pojmenovat svoji null hodnotu. Znamená to, že samozřejmě žádná implementace, která nerozumí CSV on the web, tak to nás to nebude schopná správně zpracovat, ale možné to je. Taky můžete říct, jaká je výchozí hodnota v případě, že je tam právě ta null hodnota. Takže potom taková null hodnota není interpretována jako, že chybí hodnota, ale jako, že tam je nějaká výchozí. Takže to taky lze. No a pak lze formátovat čísla.
Takže můžete říct třeba, že oddělujete tisíce pomocí mezery a desetina čárka je čárka, nikoli tečka. Takže to lze také nastavit. Je to vlastně součást formátu datového typu číslo. No a co je asi úplně nejhorší, hlavně z hlediska implementací, tak je, že lze nastavit formát datumu a formát času. Takže pomocí CSV lze popsat CSV, které používá pro datum a čas něco jiného než ty XML datové typy. Ale co to znamená, například takovéhle české, že jo, formátování, co to ale znamená z hlediska implementací, no velkou komplikaci, protože součástí té specifikace je takovýhle seznámek, který říká, a všimněte si, tady toho must, jo, to je podle toho RFC, co jsme si asi říkali v úvodní přednášce, takže tohle must znamená, že opravdu každá implementace tohle musí implementovat, tak je, že musí rozumět všem těhle s těm formátům data a všem těhle s těm formátům času. Takže představte si, že budete implementovat třeba validátor takového CSVčka, no tak s tím to je teda výrazně komplikovanější, než kdyby tam bylo jasně dané, že datum a čas musí být XSD date, XSD date time. No a tohle to je zase seznam všech možných různých typů datum a čas, které vlastně každá implementace musí implementovat. Takže z tohle důvodu je to takové trošku nešťastné rozhodnutí, nicméně, jak říkám, je to ten cíl vlastně umožnit popsat libovolné CSVčko, které se na webu vyskytuje. No a tím se dostáváme vlastně k mapě toho, co CSV on the web jako slovník umožňuje popsat. Tady máme popis toho dialektu, tady máme to language a base, co jsme viděli na začátku, tady je popis skupiny, tabulek, tabulky, tady transformace, k tomu se ještě dostaneme. No a tady máme datový typ, cizí klíče, schéma, zkrátka všechno to, o čem jsme už mluvili, tak je tady přehledně v mapce, tak se na to pak můžete podívat. Ještě jedna věc, kterou je potřeba zmínit, a to je, když mám někde na webu CSV soubor a mám jeho URL, jak zjistím, kde je vlastně ten jeho JSONový deskriptor, kde je ten popis pomocí toho CSV on the web, na základě URL CSV souboru. No, když se na tím tak zamyslíte, tak to není úplně snadné, že jo? V XML-ku jsme měli vlastně atribut, který nám v XML instanci řekl, kde je schéma. A u JSONu to taky řešeno vlastně nebylo vůbec, tam prostě musíme vědět, kde to JSON schéma je. Tady je na to sada takovýhle 6 vlastně pravidel, kde všude lze se dívat po tom popisu toho CSV souboru. Takže dejme tomu, že máme nějaké URL CSV souboru. Tak první věc je, že když máme i implementaci třeba validátoru nebo nějakého převodníku, tak té implementaci řekneme, kde to schéma je, tak to je jasné, že by to mělo fungovat. Ale pak tady jsou i nějaká další místa, kam lze se dívat automaticky pro zjišťování toho, jestli ten popisek existuje. První místo je HTTP hlavička link. Takže když si pro to CSV sáhnete, tak server vám může v HTTP hlavičce link říct, kde se vyskytuje CSV on the web deskriptor. Další místo, kam je třeba se dívat, je, že vezmete doménové jméno, vlastně doménu toho serveru, ustřihnete celou cestu a dáte místo cesty /.wellknown/.csvm a tam by se měl vyskytovat seznam vlastně, nebo definice toho, jak z URL CSV souboru se dostanete k URL deskriptoru toho souboru. Další místo, kde je třeba se dívat, je, že vezmete URL toho CSV souboru a připojíte k němu /metadata.json. Tohle je způsob, který se často používá, protože nepotřebuje žádnou speciální funkcionalitu od webového serveru. Stačí vedle toho CSVčka na tohle URL dát ještě jeho JSONový popisek. Takže tohle je takové nejčastější. Takže když máte něco .cz jako soubor, tak vedle máte něco .cz /metadata.json jako ten popisek. No a další způsob je, že vlastně uříznete poslední část cesty a nahradíte ji z CSV metadata.json. No a úplně poslední soubor, který ale není způsob, který ale není nijak standardizován, ale je prostě možný, pokud to vaše implementace umožňuje, je, že v tom CSV, přímo v tom CSV souboru v nějakým způsobem je to schéma zakódované. Tady je jeden příklad, jak to může vypadat. Za předpokladu, že si rozšíříme teda CSV definici o komentáře, tak v těch komentářích může být třeba takovýmhle způsobem zakódované schéma. Ale musí to umět ta vaše specifikace, není to nějak standardizované,
Takže lepší je používat nějaký ten způsob, asi nejvíc tady ten způsob číslo 4, prostě k tomu třeba za soubor mít i jeho popisek v tom minus metadata.json. Tak, takže teďka bychom měli být schopni k CZčku přidat popisek, mít tam schéma, popsané sloupečky a kdybychom měli implementaci validátoru, tak vlastně umíme to CZčko zvalidovat. A tím se dostáváme k té poslední funkcionalitě CZ on the web, která, o které jsme se ještě nebavili. A to je vlastně generování těch dat v jiných datových formátech. Já jsem zmiňoval, že existuje, nebo částí toho CZ on the web standarduje generování JSONu na základě CZčka, ale to, co pro nás bude zajímavější, protože už jsme to viděli v XMLku a v JSONu, tak je generování ADF z CZčka. No a jak to generování ADF vypadá na základě CZčka? No, překvapivě, celkem jednoduše. A vezměme si takovéhle CZčko se zeměmi a nějakou rozlohou, nebo co to tady máme. Přímo ta specifikace říká, že když není dodáno nic navíc, máme jenom ten CZ soubor, tak už z toho lze automaticky vygenerovat nějakou ADF podobu. Ta je vidět tady. Takže jako základ pro relativní iry se bere URL toho souboru, no a potom co řádek, to se vygeneruje jeden blank node, no a k tomu blank nodu se vlastně připojí pomocí predikátů, které vypadají takhle, jsou to relativní iry, hash kříž a název toho sloupce, tak tím se připojí ta hodnota na tom daném řádku k tomu a v tom daném sloupci k tomu blank nodu reprezentujícímu ten řádek. Takže libovolnou tabulku takovýmhle způsobem lze automaticky transformovat do ADF. No, samozřejmě to ADF jako nevypadá nic moc, jo. Nepoužívá žádné známé slovníky, nepoužívá správné datové typy, nepoužívá ani správná IRY, ale syntakticky ADF to je. Samozřejmě si s tím nevystačíme, budeme chtít to trošku specifikovat. Jedna věc je ta správná specifikace datových typů. A tu už jsme viděli na úrovni schématu a pokud tam máte správně specifikované datové typy a jazyky, ve kterých ty hodnoty jsou, tak tyhle jsou používány už v tom automatickém převodu. Takže pokud ty datové typy máte správně v tom CZ schématu, tak budou správně vypadat i v tom automatickém převodu do ADF. Ale horší je to s těmi IRY predikátů a subjektů a objektů. Tam je potřeba tomu trošku pomoct. No a aby jsme tomu mohli trošku pomoct, tak potřebujeme ještě trošku odbočit a říct si něco o jiném RFC, které specifikuje, jak vypadá šablona URI. Nebojte se, je to velice jednoduché. Ten use case vlastně říká, že my bychom chtěli umět popsat, jak vypadá třeba server, který zpřístupňuje profily uživatelů, jak vypadají všechna URL. A chceme říct, že ta URL vypadají třeba takhle, že tam je example.com/tilde a tady je nějaký username. No a takhle vypadají všechny profily všech uživatelů a když znáte username toho uživatele, tak jste schopni z toho vygenerovat URL toho profilu. Takže vlastně jsou tady jenom dvě věci. Jedno je ta proměna, ta se jmenuje username, ale může se jmenovat jakkoliv samozřejmě, takže proměna. A potom výraz, který vlastně tu hodnotu té proměny dá do toho URL, do té šablony a vygeneruje konkrétní URL. A k tomu se používají složené závorky. Takže název proměny ve složených závorkách znamená, sem přijde hodnota té proměny. No a tím pádem, když máme Freda a Boba, tak použijeme tuhle šablonu a vygenerujeme tyhle dvě konkrétní URL. Takže to je celkem jednoduchá věc, nic moc na tom není. Tak to trošičku, ale jenom malinko zkomplikujeme. Ty šablony jsou tří druhů. Jedna je taková simple string expansion, jednoduchá, funguje tak, jak jsme si řekli. Složené závorky a název proměny, tam přijde hodnoty té proměny. Může se nám ale v těch složených závorkách vyskytnout plus, tak to znamená, že ta proměna může obsahovat i nějaké speciální znaky, které by v tom prvním případě obsahovat nemohla a tady v tom případě s tím plus obsahovat může. No a třetí způsob je, že uvnitř těch závorek to začíná hash křížem. To znamená jenom, že ta implementace tohoto standardu se ujistí, že to, co je v té šabloně, nebo ta hodnota, která z toho vypadne, tak bude připojena za hash kříž, takže do fragmentu URL. No a to je celé. A teď se hnedka podíváme na to, jak je tohle použito v CSV on the web. Tam pro každý sloupeček v tom schématu můžeme přidat tři
tři vlastnosti. About URL, Property URL a Value URL. Všechny tři jsou právě šablony URL podle toho RFC, co jsme teďka viděli. A, takže třeba tady se můžeme podívat, že máme číselník, položku číselníku. No a teď chceme říct, že IRI té položky má být a bude to vlastně hodnota sloupce položka. Tady ta proměnná položka není nic jiného, než ten identifikátor name odsud. Takže tady ty proměnné v té URL šabloně jsou ty názvy těch sloupců v tom atributu name. No a tady říkám, že tedy odsaď se má vygenerovat taková trojice, že subjekt, této about URL, bude vlastně hodnota toho sloupce položka. No když se podíváme do toho CSVčka, tady nahoře, tak sloupec položka obsahuje právě URL toho subjektu. Takže to rovnou použijeme. Pak řekneme, že property URL je, a teď to napřímo zadefinujeme, RDF type, a value URL je zase konstanta SCOS concept. Co to udělá? No, vygenerujeme takovouhle trojici, že tohle URL, které bylo v tom CSVčku, je typu SCOS concept, což je podle vzpomínku SCOS pro číselníky, který jsme už probírali. Takže takovýmhle způsobem, tím about URL, property URL a value URL, můžete vlastně nakonfigurovat trošku víc, jaké RDFko z toho CSVčka vyleze. Tady je potřeba upozornit na jeden takový zádrhel, který se taky potom projevuje v těch domácích úkolech vašich. A to je, že ten deskriptor je JSON-LD. Má předdefinovaný JSON-LD kontext a v tom JSON-LD kontextu v té specifikaci jsou zadefinovány některé často používané zkratky pro často používané slovníky. Jako třeba RDF, SCOS, anebo DC, co jsme viděli v těch metadatech. Je to v pořádku, ale v té specifikaci JSON-LD je explicitně řečeno, že pokud chcete používat vlastní slovníky pro to RDF, které z toho tímhle způsobem poleze, tak si nemůžete do kontextu dodefinovat vlastní zkratky pro to Compact IRI. Ten efekt je, že pokud tady použijete něco z těch předdefinovaných slovníků, tak to funguje tak, jak to fungovat má. Pokud byste ale tady bez dalšího použili třeba vaše X něco, ten prefix X, tak ten prefix X v tom kontextu není nikde definován. To znamená, že z tohohle vznikne relativní, nebo takhle, vznikne z toho absolutní URL se schématem X, což není to, co chcete. Vy chcete URL se schématem HTTP nebo HTTPS a chcete zadefinovat svoji zkratku. Jenomže ten JSON-LD, ta specifikace to zakazuje, definovat vlastní. Takže když tady použijete ty předdefinované, funguje to dobře. Když použijete vlastní, funguje to špatně a na výstupu uvidíte vlastně absolutní URL s nesmyslným schématem, to nechcete. Takže co s tím? No pokud chcete tady definovat vlastní URL, což asi budete chtít, tak je potřeba je tady definovat absolutně, nikoli ve zkrácené podobě. Ve zkrácené podobě tady lze použít pouze ty, které jsou předdefinovány v tom kontextu, který je součástí té specifikace. Takže na to pozor, je to jedna z nejčastějších chyb a je taky napsaná u toho zadání toho domácího úkolu. Tak, no a ještě je tady jedna taková věc, která se dá použít právě pro lepší generování RDF a to jsou virtuální sloupce. Totiž až do posud jsme vlastně mohli na jeden sloupec navěsit jedno about URL, jedno property URL a jedno value URL. Ale to nemusí stačit. My chceme třeba použít hodnotu v jednom sloupci nebo jeden sloupec pro generování více trojic. No a to by nešlo, že jo? Protože není tam to dát. A k tomu slouží právě virtuální sloupce. Ty virtuální sloupce jsou sloupce v schématu tabulky, ale mají tady klíč virtual true. Ty virtuální sloupce jsou až na konci toho schématu, až za všemi nevirtuálními sloupci. A slouží čistě k tomu, že vlastně nám umožní generovat další trojice. Takže takový virtuální sloupec je typu sloupec, ale nemá na sobě vlastně nic jiného, než to about URL, property URL a value URL a umožní nám vygenerovat třeba takovouhle trojici, že položka je ve nějakém konkrétním číselníku, kterou bychom jinak neměli na který z těch sloupců vlastně navěsit. Takže to je virtuální sloupec. No a s tím vlastně se vystačíme pro generování RDFka z CSVčka, které bude tedy součástí toho domácího úkolu. No a teď ještě pořádný jsme u konce, ale už jak vidíte, tak je to v kapitole a ten zbytek, takže se pojďme podívat na ten zbytek CSV on the web, který ještě jsme neprobrali.
A to jsou další transformace. A součástí CSV.web je tedy standard, jak z CZčka generovat JSON a standard, jak z CZčka generovat ABF. Ale je tam podpora pro libovolné transformace, aspoň v takovémhle rozsahu, že lze říct, že z nějaké tabulky lze udělat transformaci do jiného formátu a ta transformace je definována na nějakém URL, má nějaký název. Výsledkem té transformace je nějaká reprezentace v konkrétním media typu, jako třeba tady text lomeno kalendr, to je kalendářová událost. No a ten skript, který tu transformaci zajišťuje, tak má taky nějaký formát. Tady je zrovna identifikovaný skript, nebo formát skriptu Mustache, nevím, jestli znáte, ale je to takový šablonovací vlastně skript, kde máte text a v něm máte speciálně označená místa, něco jako jsou ty URI šablony, ale pro celý text. No a dáte tomu na vstupu hodnoty těch proměnných a vygeneruje vám to vlastně textový soubor. Takže tady je třeba použít právě pro generování kalendáře události. No a je tady ještě source a můžete si všimnout, že source je identifikovaný jako JSON. Tohle znamená, že vezme se ten CSV soubor, na něj se aplikuje ta standardizovaná transformace do JSONu a teprve nad tou standardizovanou transformací do JSONu se aplikuje skript na tomhle URL, který je v tomhle formátu a výsledkem je soubor v tomhle formátu. Takže takhle můžete aspoň popsat, ne že by to šlo rovnou spustit automaticky, ale můžete popsat, že pro daný CSV soubor existují nějaké předpřipravené transformace a do kterých formátů ty transformace jsou. No a co ještě lze? No, CSV.web je ještě podpora pro dvousměrné tabulky, takže pro jazyky, které, nebo pro texty, které se píšou z druhé strany, že jo, zprava doleva, tak je tam podpora pro to říct, že ten text je zprava doleva. Můžete tam dávat různé poznámky k částem těch metadat. Můžete říct, že třeba první dva sloupečky, jejich hodnoty ve skutečnosti tvoří název řádku, takže to je zase takový ústupek nebo podpora pro tisk sformátovaná CSVčka. Ne, že byste to měli používat, nicméně říct to jde. Takže jak jsme měli tamto protisk sformátované počasí, tak bych mohl říct, že první dva sloupce nebo ty hodnoty v nich jsou jenom název toho řádku. No a pak jsou ještě pro nějaké pokročilejší zpracování tady speciální vlastně hodnoty, které obsahují data, která potřebujete pro třeba lepší podporu v těch transformacích a podobně. Různé názvy, které jsou v různých stupních zpracování a podobně. Takže to je jenom, kdybyste se do toho opravdu ponořili, tak jste, že tady jsou jakási podtržítkové konstrukty, které lze použít. No a to bylo tedy CSV on the web. A teď co s tím, když ho máme? Tak samozřejmě jeden use case je validace. A ta validace se CSV on the web, tady je to takové trošku horší než v těch jiných datových formátech. A to proto, že vlastně žádné pořádné validátory moc neexistují. Existuje jeden, který je výsledkem studentského projektu, takže je ve stavu, že můžete ho použít, ale to, že vám to projde tady, neznamená, že to je 100% správně. Zrovna tak ty chybové hlášky nemusí být úplně uživatelsky přívětivé, ale nějakou základní validaci si to klidně můžete zkusit. Takže že je to tady na té adrese, nahrajete tam CSV a JSON deskriptor a dostanete nějaký výsledek. Jeden takový validátor, který vám mohl padnout do oka, když budete googlit, tak je CSV lint.io. Ale tady pozor, ten se dá použít, pokud validujete CSV soubor jako takový, ale nepodporuje ten standard CSV on the web. Takže vlastně s tím nezvalidujete vůbec nic vůči tomu schématu. To vám řekne maximálně, jestli náhodou třeba nějaký řádek nemá špatný počet sloupců a podobně, ale nic víc. Takže na to pozor. No a to, co asi budeme používat nejvíc, je tady tenhle ta knihovna ADF Tabular. To je totiž jediná pořádná implementace, aspoň prozatím, té specifikace CSV on the web, která umí jednak validovat, ale jednak umí i tu transformaci do ADF pomocí té specifikace. Takže tahle knihovna je to, co budeme používat třeba při tvorbě domácího úkolu. Nějaké vlastnosti té knihovny jsou, že je psána v Ruby, takže musíte mít nainstalováno nebo rozbalené Ruby, abyste mohli doinstalovat tuhle knihovnu a použít ji. Dobrá zpráva je, že
i když třeba nejste fanoušci Ruby, tak tohle rozchodit je na Linuxu jednoduché, je to jeden příkaz, když už máte Ruby nainstalováno. Na Windows to má dvě části, stáhnout Ruby, rozbalit a nainstalovat tu knihovnu, taky to funguje, takže není to zase tak hrozné. No a potom vám to umožní vlastně spouštět ty transformace, které si nadefinujete v tom CSV on the web descriptoru. Pak ještě existuje CSV Lint Ruby, což je knihovna, která by měla být použitá pro to CSV Lint IO, ale je to nějaký problém s verzemi, takže to, co je na webu, to CSV Lint IO je nějaká historická verze, je tady na tom trošku lépe, je to nějaká limitovaná podpora pro CSV on the web, ale není zdaleka tak dobrá jako v tom ADF tabulár. Navíc v tom ADF tabulár, a pokud najdete nějaký problém a uděláte na GitHub issue, tak ten autor je zároveň autorem té CSV on the web specifikace a je pořád ještě aktivní, takže vám s nějakými problémy a podobně klidně pomůže. Je to vyzkoušené, takže pokud narazíte nějaký problém, tak se hlavně ozvěte. Tak, no a ještě jedna poznámka už mimo CSV on the web, spíše k tomu popisu CSV souboru na webu obecně. CSV on the web je V3C doporučení, takže to je ten webový standard, který by se měl použít. Ale než tohle doporučení vzniklo, všimněte si, že je tuším z roku 2015, což celkem ještě nedávno, tak samozřejmě tu potřebu popsat tabulková data na webu už měli lidi i před tím standardem. No a tím pádem vzniklo ještě jiný takový přístup, který tedy toho tolik neumí, je jednodušší, přímočařejší, ale v jistých kruzích zkrátka je podporovaný a jednak to žije na doméně frictionlessdata.io a jednak to má i název, zkrátka table schema. Vzniklo to už v roce 2012, původně ten autor toho table schema, tak byl součástí té skupiny, co pracovala i na tom webovém standardu CSV on the web, ale pak se mu nějak nelíbilo, jakým způsobem se to vyvinulo, takže se odštěpil a vytvořil své vlastní table schema. No jak to vypadá, můžete vidět na příkladu. Funkčně je to vlastně podobné. Prostě máte JSON deskriptor, tabulky, říkáte, jaké má políčka, a ta políčka, jakého jsou typu, co je primární klíč a tak dále. Jenom se to všechno jmenuje trošičku jinak, ale funguje to víceméně stejně. Co to ale umí navíc je, že vlastně to table schema tady popisuje něco, čemu říkají tabular data, a to nutně nemusí být CSV soubor. Protože tabular data, jako tabulková data, můžete mít třeba i v JSONu, no a pak to vypadá tímhle způsobem, že máte třeba JSON pole, kde máte takhle objekty, které mají pořád stejnou strukturu a vlastně to jsou tabulková data. A i taková data se dají vlastně popsat tím table schématem. No a potom je tedy konstrukt, kterému se říká tabular data package, jako balíček tabulkových dat. No a tenhle ten package obsahuje jednak ta data samotná v CSV nebo v JSONu a potom descriptor data package JSON, který právě obsahuje ten popis toho, co v těch tabulkách je. No a ten deskriptor je velice podobný tomu CSV on the web deskriptoru, jak můžete vidět. Tak, no a to je k tabulkovým datům CSV a CSV on the web všechno. Takže jsou nějaké dotazy? Jestli ne, tak je to pro dnešek všechno. Doufám, že vám všem přišel e-mail, kde prodlužuji deadline na domácí úkol číslo 3 až do další týden. Upozorním ale, že příští týden v pondělí je velikonoční pondělí, čili přednáška není a tím pádem není ani potom navazující cvičení, protože nebude co cvičit, když se začko odcvičíme tenhle týden. Takže tam je unikátní příležitost dodělat resty na domácích úkolech. No a ten deadline je za týden, i když za týden cvičení není. Takže pozor na to. Nicméně máte tedy týden navíc.